Dneska jsem tady na Smartu poprvé a neměl jsem od toho žádná očekávání, ale i kdybych je měl, tak by byla předčena. Líbí se mi, jak se tady všichni navzájem propojují, líbí se, že tady všichni tykáme, takže nenastanou taky ty trapné situace, jestli vám tyká nebo jestli vám vykat. Nabral jsem tady spoustu nových kontaktů a co se mi tady líbí asi nejvíc, tak je to, jakým způsobem ta akce vedená a moderována. Je to vtipný, nenudíme se tady, je tady super jídlo, takže kdo o tom uvažujete, určitě doporučuji.